Souboje postav v cinematicích nejsou jen tak nějaké náhodné souboje naprosto náhodných postav. Všechny jsou totiž zasazené do světa Runeterry a jedná se o reálné události, které se už staly a nebo se teprve stanou. V minulém videu jsme si rozebrali Awaken Cinematic. Nyní tedy pojďme na Warriors a příště bude následovat The Call. Myslím, že tento cinematic úplně rozebírat nemusíme. A v tom Viegově Ruination Cinematicu z roku 2021 asi taky není moc co vysvětlovat. Mějte prosím na paměti, že smyslem tohoto videa je zasazení těchto soubojů do napsaných příběhů z tohoto světa. A tyto příběhy jsou někdy hodinu až 2 dlouhé. Takže je pro účely tohoto videa podstatně zkrátíme. Některé detaily tedy mohou chybět. Nepůjde ale snad o nic zásadního. Každopádně se ale určitě můžete ozvat v komentářích, kdybyste viděli nějakou chybu nebo nám něco uniklo. Pojďme tedy začít soubojem Urgota s Vi a Caitlyn. Pokud trochu znáte Urgotův příběh, víte, že je to naprostý šílenec, magor a maniak. A taky, že v Zaunských dolech začal revoluci a má okolo sebe kult lidí, kteří ho až fanaticky obdivují a uctívají. Hlavní myšlenka jeho revoluce je ta, že lidi z Piltoveru jsou slabí a jsou otroci bohatství, zbraní a nástrojů, které jim dávají moc. A proč by lidi Zaunu kvůli tomu měli rýt držkou v zemi? Urgot doslova nenávidí všechny, kteří jsou otroky peněz a majetku. A stejně tak by měli i jeho následovníci, jinak je pozabijí. Urgotovi hlavní nepřátelé v Zaunu jsou chemobaroni, protože přesně představují všechno, co nenávidí. Bohatství, zbraně a majetek. Jelikož měli chemobaroni z Urgotové revoluce dost nahnáno a byli opravdu zoufalí, zavolali o pomoc do Piltoveru, což bylo trochu zvláštní, protože je chemobaroni nikdy nežádali o pomoc. Z toho je více než jasné, že tady něco hodně nesedí. Takže Vi zajde omrknout situaci v Zaunu osobně. Mimochodem, tohle už se odehrává v době, kdy je Vi společně s Caitlyn u piltoverské policie. Takže jsme někde v období po první řadě Arcaneu. Každopádně v tom Zaunu jsou všude nakreslené jakési pavoučí znaky, které patří tomu Urgotovu kultu osobnosti, a Vi sama se později přesvědčí, že to jsou pěkní magoři. Později se do toho vloží i Caitlyn a společně chytí Urgota. O tomhle příběhu okolo Urgota existuje jedna celá povídka, která je asi tak na hodinu čtení. Ale zkrátil jsem vám ji do 1 minuty, takže nemáte zač. Ale třeba ji někdy v budoucnu zpracujeme do videa. No, takže Urgot je na začátku tohoto cinematiku ve vězení, z kterého jej jeho následovníci osvobodí. Je taky možné, že jde o nějaké žoldáky, protože na sobě nemají ty pavoučí znaky. Na tom ale moc nezáleží. Mimochodem, je to stejné vězení, které bylo i v Arcaneu. V Piltoveru totiž žádné jiné není, jestli se nepletu. Urgot se tady dostává na svobodu a pak je ze cinematiku zřejmé, že ten souboj prohrává. A po 2 minutách svobody jde pravděpodobně znova sedět. Příběhově tedy nikde napsané není, že už Urgot znova bručí v base. Ale po takovém konci tohoto souboje by byla blbost, kdyby teď nezvedal mýdlo ve sprše. Když na to tak teď koukám, tak se vlastně až moc zásadního nestalo. Nestalo se vlastně skoro nic. A celý by se to dalo shrnout větou: Urgotovi se nepovedl útěk z vězení. Tečka. Ale aspoň tedy znáte příběh o Urgotovém kultu osobnosti, než došlo k tomuto souboji. Nyní ale mrkněme na souboj Silase proti Garenovi a Lux. Ti jsou mimochodem sourozenci, kdybyste nevěděli. Silas se po svém osvobození a vzpouře v Demacia vydal do Freljordu. Tam se potkal se Spárem Zimy, což je jeden ze 2 největších klanů ve Freljordu. Patří mezi ně třeba Sejuani, Olaf a Udyr. Silas si získal Spár Zimy na svou stranu tím, že jim řekl, že zná tajnou cestu do demácijských zemí, kde by získali daleko větší bohatství než v zamrzlém Freljordu. Spár Zimy dlouhodobě bojuje s Demacií i Noxem, takže přijmou Silasovu nabídku. A tato demácijská pevnost brání horský průsmyk, který je celkem snadnou cestou na jejich území.
Samotný boj se tedy odehrává na této demácijské pevnosti na hranici s Freljordem. Silas se tedy společně se Spárem Zimy pouští do boje o tento horský průsmyk a když to začne vypadat bledě, tak Lux přivolá Gália. Jde o docela zajímavý moment, protože Lux tady všem odhalí, že má magické schopnosti. A všichni víme, co se děje lidem v Demácii, když jsou mágové, že? Buď to jdou na doživotí do vězení, nebo jsou rovnou popraveni. Každopádně z reakce všech okolo ní můžeme vyčíst, že už to oni dávno vědí a nevadí jim, že je mák. Takže jde možná o nějakou Garenovu skupinu válečníků, kteří nedělají jen to, že slepě nenávidí mágy. To asi taky dokazuje moment, kdy přiletí samotný Galio. Nikdo z nich není nijak překvapený, takže by mělo jít o důvěrnou skupinu Demácijců, kterým zkrátka magie nevadí. Navíc skoro nikdo v Demácii neví, že Galio může opravdu oživnout. Stovky let jej skoro nikdo neviděl živého, takže je zajímavé, že tady z těch Demácijců vůbec nikdo není překvapený. Konec tohoto boje je ale neznámý, a to už 3 roky od vydání tohoto cinematiku. Takže už by asi bylo na čase, aby Riot odhalil, jak to dopadlo. Zase se dá asi lehce předpokládat, že Silas a Spár Zimy neměli žádnou šanci porazit Galia. Já bejt Silas, tak se dám na útěk. Takže vám zase se 100% jistotou neřeknu, jak to dopadlo, protože zatím nevyšel žádný příběh, který by tento souboj rozvinul. Aspoň tedy víte, co tomuto boji předcházelo. Poslední dějovou linkou jsou Ezreal a Kajsa. Ezreal se dostává do hrobky někde v Shurimě, nebo možná i pod Zaunem, jelikož tam už jednou byl, protože se tam nachází trosky starého šurimského města jménem Oshrava Zaun, což je předchůdce Zaunu. V cinematiku se ale pravděpodobně jedná o nějakou hrobku v Shurimě. A taky to vypadá, že kapka jakožto item z LoLka je reálný artefakt i ve světě Runeterry, o kterém ale zase příběhově nic nevíme. Samozřejmě, že když vezme ten artefakt, tak to spustí různé pasti a void příšery, jako snad v každém Ezrealově příběhu, kde prochází různé šurimské hrobky. Ezreal se dává na útěk, ale zavřou se mu dveře před ksichtem. Každopádně na scénu přichází další šampion, který někdy v minulosti stavěl kapku. Pravděpodobně tady je jenom proto, že zabíjí všechny void příšery. Každopádně se dostane do problémů a náš celkem narcistický a arrogantní Ezreal se rozhodne, že jí pomůže. Mimochodem, Ezreal vlastní Nezukovu rukavici, která ho dokáže teleportovat a je vlastně důvodem veškerých jeho magických schopností. Ano, Ezreal by byl bez té rukavice naprostá nula. Ezreal se tedy pomohl Kajse pomoct a my, diváci, opět vůbec nevíme, jak to dopadlo. Pravděpodobně se z toho nějakým způsobem dostali, jelikož je napadli pouze nějací malí mrzáci z Voidu a postavy z LoLka v příbězích zatím nikdy neumřely. Maximálně byly nějakým způsobem uvězněny nebo zmrazeny. Takže by to tam měl Ezreal s Kajsou vyčistit. Přeci jen to nejsou žádný ořezávátka, co se jejich moci týče. Tato jediná linka ale nemá ani žádný příběh, který by předcházel setkání Ezreala a Kajsy, tak jako tomu bylo u předešlých postav. Není se tedy moc čeho chytit, až na to, že Ezreal prostě prohledává hrobky a hledá artefakty, zatímco Kajsa nesnáší void a zabíjí všechno, co z voidu pochází. Jde tedy zase o příběh, který se ještě nestal, a zatím ještě nepřišlo žádné vysvětlení ohledně příběhu již zmiňované kapky. Tak snad se někdy dočkáme. U této jediné dějové linky mám ale pocit, že to možná ani nebude kánon příběh. Každopádně uvidíme v budoucnu. To by bylo vše k cinematiku Warriors. Příště ještě zpracujeme The Call. Nezapomeňte na komentář a like. Díky za sledování. Čus.